jak vyhledáváte na internetu? Na první pohled banální otázka, ale neděláme to vlastně celé tak jako hodně intuitivně, že zadáme nějaký dotaz do vyhledávače a Google nám vrátí nějaký výsledek? Je to vždycky ta nejlepší možná strategie, kterou můžeme zvolit? Pokud chcete být opravdový vyhledávací MacGyver, tak se velmi vyplatí zkusit se podívat do nápovědy nebo do manuálu k vyhledávači a kouknout se na to, jaké zajímavé tipy a triky vlastně nabízí. Vím, že návody bez ohledu na to, jestli jsou na toustovač a nebo jsou na vyhledávač, nikdo nečte, ale v tomto případě se to určitě vyplatí. Obecně o vyhledávání máme k dispozici tři základní strategie, které můžeme používat. První strategii se říká rozšiřování dotazu. Je založená na tom, že do vyhledávače zadáme přesně to, co chceme najít, a ve chvíli, kdy vyhledávač nic rozumného nenajde, tak postupně ten výraz se snažíme zobecňovat. To znamená, že například hledáme snídaňové rituály Karla IV. Na Pražském hradě a pokud zjistíme, že nic takového rozumného na internetu není, tak z Karla IV. Můžeme postupně udělat Lucemburky, z Pražského hradu můžeme udělat české země a takhle se vlastně postupně snažíme dostat se k dostatečnému množství zdrojů. Druhá strategie funguje právě opačně. Někdy se jí říká osekávání, někdy se jí říká zužování. Zkusme si to uvést na příkladu. Zadáte klíčová slova gól a kometa Brno a získáte obrovské množství výsledků. A teď záleží jen na vás, kterým směrem ty výsledky chcete zúžit. Pokud třeba potřebujete vědět informaci, kdo dal gól v posledním zápase, můžete zúžit výsledky vyhledávání na poslední 3 dny nebo použít v Google vyhledávání menu a jít do zpráv. Pokud se naopak potřebujete dostat k informacím o tom, kdo dal gól v rozhodujícím zápase v roce 2015 na nějakém turnaji, budete to dělat tak, že ke kometa Brno a gól budete doplňovat slova, jako je přesná datace nebo název daného turnaje. Tyhle dvě strategie se vzájemně doplňují a většinou hodně záleží na vkusu, kterou z nich máme raději. Existuje ještě třetí strategie, která je může částečně kombinovat a té se říká metoda stavebních kamenů. To znamená, že si složitý vyhledávací dotaz rozdělíte na menší části a každou tu část vyhledáváte zvlášť. Pokud jste opravdový odborník na vyhledávání, tak potom ty části umíte spojit a nacpat do jednoho vyhledávacího dotazu. A jakou strategii vyhledávání používáte vy?